Tak dnešní utkání se mi nehodnotí vůbec, vůbec lehce, lehce to, to, co jsme tady předvedli, si myslím, že jsme si nezasloužili ani, ani bod a musíme pogratulovat domácím, protože to, co předvedli, to úsilí, enormní, enormní snahu vyhrát dneska, byli daleko lepší jak my a říkám, musíme jim pogratulovat. Samozřejmě z toho hodnotí lehce, kluci, jako všechny tři barážové zápasy na domácím ledě, s enormním nasazením hráli, povedlo se nám vstup do zápasu, co jsme taky chtěli, chtěli jsme trošku dostat do klubu pod tlak, to se nám povedlo, pak samozřejmě přišlo vyrovnání, ale kluci zatím šli v té třetí třetině a samozřejmě velká pochvala pro kluky a nádherná atmosféra ve všech třech zápasech, těm klukům to samozřejmě strašně pomáhá, to divákům taky musíme poděkovat. A doufáme, že to takhle vydrží dál a že se ještě o to hodně popereme.